Čau lidi, vítám vás u mého nového videa na tomto kanále Hunter Gaming. Mé jméno je Hunter a dneska tady budu s kamarádem Lukim. Budeme hrát jen takový začátečnický video na tomhle kanále, aby jsme se poznali tak nějak my spolu. A nějak to vydám, se stříhám a pokud se vám moje tvorba bude líbit, budu rád za like, odběr a my jdeme na to. I'm gonna love you. Tam tady vždycky je milion lidí a teď tady není vůbec. Co se děje? Typce. Jsou dva. 12? Jen mám 55 bílých. Ok, mám skara už, lepší. Tlumit. Mám na jedna. No, můj taky měl jeden. Ty jsi nenachal, yes. Jasně. Jinak do komentářů mi můžete napsat, jak se vám líbí tahle sezóna. Protože podle mě a Lukyho, tak je to docela dobrá sezóna. Akorát nám přijde, že ty skiny jsou pay to lose. No, ty skiny jsou pay to lose, jak říká Luky. Ale pro Simpson fanoušky to je jak tyjo, kdyby se měli přetrhnout. Takže pro někoho to je dobrý, pro někoho to je takový nadprůměrný a pro někoho třeba průměrný, že to třeba ani nic nebaví, ale je to jenom měsíční sezóna, takže to ani nic moc jako není. Jinak dnešní video bude tady v zero buildech, ale postupně já si tady na ten kanál budu kupovat různé periferie, jako kamery, mikrofon a tak. Já můžu počít mikrofon. To je v pohodě. No já mám jako fakt jako mikrofon jako normální dvojí mikrofon, kámo. OK. Tak já si když tak půjčím tady od Luky. Tak můžu půjčovat, kámo, protože já jsem si jako chtěl kupovat počítač normálně, ale že ještě mám dost peněz na to, že ještě šetřím a já jako čekám ten počítač. Když jsem si ho chtěl koupit, že jo, tak k tomu mám rovnou ten mikrofon, protože ten mikrofon jsem dostal na rozkále do lišky. Jo. Jinak tyhle videa, jelikož já a Luky nejsme ještě... Luky je o dost lepší než já se vlastně... Luky je, řekněme, mým začátkem Fortniteu, jako je třeba pro Alkana Jirka Král, protože mu dal ten obrovský donate. Tak u mě to sice nebyl donate, ale vlastně řekněme, že Luky si mě vzal pod křídla. A ne, že bych to uměl úplně, ale ukázal mi hodně věcí. Hraju s ním skoro každý den Fortnite, protože já a Luky, my jsme vytvořili duo už kolik dní zpátky? Možná i rok? Hodně dlouho, kámo. Tak možná... Vlastně ani ne? Já jsem začínal přece v Chapter 4, a to jsme spolu hráli určitě. V Chapter 5 jsme začali, takže asi tak před 3/4 rokem, řekněme. Nějak tak, nějak tak přibližně, jo. Dejme tomu, jako to jsme nehráli jako zase tak moc, jo, jsme se jako třeba potkali, zahráli jsme si párkrát a nehráli jsme. Jo, to jsme ještě jakože byli jen tak jakože kámoši prostě naši. Ale ještě mi napište prosím dolů do komentářů, co vás baví. Protože jestli vás baví třeba reloady a nebaví vás tyhle battle royale, tak já se pro vás budu převážně snažit natáčet reloady. Většinu času tady budeme natáčet s Lukym, ale taky nějaký videa budou jenom se mnou. Potom o víkendu, až vás tady bude víc, třeba až dosáhneme 150 odběratelů, tak třeba budou i customky. Ty customky budou různě jako soutěž dělaný. Bude to třeba, já nevím, řekněme o skin nebo o pickaxe nebo tak něco. Cože řeknu, že to by ty obětný pás na další. Přesně. Jde o to, nebude to žádná soutěž jako u Alkana, že bych vám něco posílal na vaši adresu, to ne. Bude to čistě věc, kterou vám můžu koupit ze hry. Jde o to, že když vyhrajete ty customky a... Ještě tady Thunderku, kdybys chtěl. Když vyhrajete customky, tak a budete koukat na stream, tak mi pošlete invite, já ten invite přijmu. Dohodneme se, do kolika to třeba bude, tady lidi mám. 20
počet 51. To je na 62 jeden, no. Mám a myslíš, že tady má někde duo, jako to byl bot, takže asi nechodí s duem. To jsou všude botí, kámo. Jo, tuhle season mi přijde, že je hrozně moc botů. Já ne, a tamhle druhý, jo? Ale ten tam má duo. Ten není sám. A ten čel jenom nás napojil, kámo, nebo možná. Jo, jdou na nás. Byl 88, 23, červený. Do bílej, já na ně jdu. Pojď. Já mám však on jakože rotaj. Kamarád je nějak hranice zero, já nejsem dobrý, kámo. 30, 60, 90 má jedno. Dostal, mám celá krát, kámo. Kámo, já když na ně letím, tak nemůžu nic postavit, kámo. Jo a teďka jsou tady zero body jenom takhle ze začátku, jinak jestli chceš komu tak si ji vem, já si brát nebudu. Co se nebudu brát, jestli chceš já, to je hrozně, to je tvoje taktikálka? Já mám už. Mě teďka padlo, že jsem měl nějaký jako mě ta taktikálka přijde docela broken. Kámo, tak ty jsi mi ty míča úplně vyžral nejvíc. Kolik chceš? Já nevím, já jsem měl full. A to je jedno, já nepotřebuji, ne. Já se nechám ty vyšly v pohodě. Nebo, že se nechcívám. Ty vyšly dobře. Jako, pak tady buildy budou. My, jelikož jak už jsem říkal, tak já s Lukem nejsme na takový úrovni, aby, zase já si beru hrozně moc příkladů z Alkana, aby jsme vydávali každý video s vinem, to ne, ale pokud tady budou videa, které budou top 5, top 2 třeba i, tak pokud to budeme natáčet další 3 hodiny, tak to zedituju tak, aby to bylo právě těch top 2. Že nemůžu říct, že každý video zakončíme vinem, ale budeme se pokoušet pro vás to zakončit vinem. Takže jen abyste věděli. A tady jezdí furt Ví o tobě? Kámo, oni mají mega dobrý aim, kámo, to je. Mají dobrý, no. A musí být kontroler hráči stejně jako já, kámo. No oni jsou kontroler, kámo, ale já mám aim, tyjo, ale jako na tom. Já bych jim měl... Když to je? Ty jsou zaplý, kámo. Myslím, že tě jde, kámo. A já jdu za tebou. Aha, okej, pojď. Já nevím, že... 24. Kámo, ty jsou nějak dobrý. Zóna bere po jednom. Lucky, kámo. Já to viděl. A jo, sorry, kámo, prostě mi se to sekne, kámo. Tak moc, co? Se bez duchu, kámo. Nevím, kolik mám, kámo, tam 30 FPS, kámo. Co to je? Já to asi neuhraju, ale zkusím to uhrát aspoň do této trojky. To je kolik lidí? 6? No, mám to zahrát na křovíčko? 15 lidí, ještě 8 týmů. No jo. Fakt, to jde? Jo? Jako já mám nasakovaný goldy, takže já jsem... Já jsem to křovíčko hodil blbě. Máš moji? A teď útočme. OK, good. Možná se mohl to křoví hodit jakože na to a mohl si skočit na ten reboot. Kdyby to by přišlo, vypadá to voda. To je jedno, hlavně, že jsi šel. Hele, tady máš loot, jo? Jo, dík. Leci sem a máš tady i medkit. Ale to nepotřebuješ. Tady máš Thunder, Lumenýho Skara. A miníčka a Biga. A já spíš mám jako náboje.
Kolik potřebuješ? Hodně do všeho, kámo. Tak to ti dám třeba tolik. Já třeba 8 nábojů. Já mám do všeho, vlastně do SMG jako moc na to nepotřebuji, protože jinak, jo kámo, to asi stačí. Jdem. Hlavně, že jsi rebootli, o to jde. Jo. To se těžím, kámo. My jsme trochu zblblí z těch, no. My, kámo, tohle auto, já bych šel do toho podzemí. I když ne, to by nevyšlo. A kde jsou? O, tady jelo auto. Jsou tady... Aby se dostali do endgameu, musí furt jenom jezdit v autě. Co mám s tím plaskem, kámo? Musíme najít spolu a prostě na něj naskočit. Tady je, dole. Pojď. No. Neskutečný. Jsme aj zóně. Sám potí, kámo. Yes. Kámo, nebylo je to tři, je to... Chceš jí? Já nevím, to si ji vem, kámo, mě to je jedno, já ji jako... No tak já spíš pomalý shotgun mám radši. Máš je radši, jo? Mám radši pomalý, protože oni dají, ona jako tahle taktika, kámo, ona dá damage jak sven, jo? To neříkám, že nedá, jo? Ale... A taky to by já nemáš nějaký shieldy? Shieldy? Kráso! Je tady, vykempanej. A není ani dobrý, neumí ani... Je seklej. No není. Chill. Je fakt tady jako špíňák to je, jo, a má skara. A vidí na tebe hodně dobře. Já respektive můžu jít k tobě. Ne, on mě chce. Zada. Já ho vidím, klidně. Já si koupím taky výkaz. Pěkně má. Kámo! Já jsem kámo, týpek hrozně milé SMG, kámo. Nevadí. Kámo, týpek je taky zavolal SMG, no. Jdem play again? A já bych šel kámo buildy, sorry. Nebo jestli chceš reloady, je to jedno. A to bude. I'm gonna love you.